Každý z nás se cítí dobře, když se mu dostane pochvaly a uznání za to, co dělá. To platí přirozeně i pro vaše děti. Když si všímáme dobrého chování dětí a dostatečně za něj chválíme, nejenže se budou cítit dobře a budou mít rádi sami sebe, ale pochvaly zároveň motivuje k tomu, aby se chovali hezky i nadále. Máme pro vás 3 jednoduché kroky, jak na to. Krok 1. Pochvalte své dítě za něco, co se mu povedlo. Možná to hned nedá najevo, ale brzy uvidíte, že věc nebo aktivitu, za kterou jste pochválili, bude znovu opakovat. Zároveň ho ujistíte v tom, že jste si jeho snahy všimli a že vám na něm záleží. Krok 2. Pochvalte dítě za jeho chování. Popište slovy, za které konkrétní chování ho chválíte. Můžete například říci: chtěla bych tě pochválit za to, jak hezky si to tady uklidil, namísto suchého dobrá práce. Krok 3. Pochvalu vyjadřujte s úsměvem a nadšením, aby vaše dítě vnímalo, že to opravdu myslíte vážně. Každý den se snažte najít 3 věci, za které můžete své dítě pochválit. Zkuste chválit i ostatní členy vaší domácnosti a všímejte si, jak budou reagovat.